to určitě i celou tu budovu. To samo. No tak tady už jo. Tady na tom bude. Matýsku. Pojď, protože jsem se do toho šlapat nesl. Jenom tady na chodníčku, jo? Musíme dodržovat tyhle ty značky. Tohle znamená, že tam nesmíš chodit. On to tak bude. Samozřejmě, že by mě tak našlo, tak... Musíme se snažit to vysvětlit. Tak samozřejmě. Zase na můj vkus je docela přeplácený. No čím víc květu, tím horší.
No vlastně z té strany už tady vlastně hlídali policajti. Tady odsaď. Proto ta brána je taky zavřená. Můžeme. Já jdu za tebou. Musíš opatrně. Ježíš, tak zrovna teď se tam takhle vidět nemusím, na tom, jak to natáčím. Teď ho na to nespíš už asi nikam nepovede. Víš, tady mali zase stráž. Tady se vlastně můžem. Tady si na týsku můžeš šlapat. Náš plán je dostat se hlavně k tyhle tomu. Kurně, ale jak se tam dostat? Protože tyhle to máš přes hrad. Stojí potvoro. Tak nic. Tyhle to vlastně máš přes hrad, ale potřebujeme se dostat sem. Zde i záběr na to, jak to natáčí. Ano, to byl záběr. To je jedno. A ten Maty tak mezi těma rukama našima. Maty! Pojď blíž. A to je docela hezký pohled. Teď tam mám Jarku, ty tam máš ruku a Maty se jde toho. Tady není. Tam chceš někoho navštívit, Matýsku? To jestli chceš někoho navštívit, to bys musel jít úplně někam jinam, protože tady náš pán není. Ten je někde jinde. Thank you.
그래요? 글쎄 말이야. 뭐 뚜부부 드시고 빠래. 네, 뚜부부 훨씬 열심히 스트레치로 수시치기 뚜부부 제제제제제. 무슨 일이냐면. 저거 위 나가로 또 그거 또 그거 보러 무서워서 뵀어.